no dobrze. Lehni. Pust. No. Jasně. Super, ano. Lehni. Pust. Super. Hello. Knozy? Jo. Ano, dobře. Lehni. Pust. Knozy? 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 Jasný. To je ono, dobře. Dobře. Lehni. Pust. Lehni. Karel. Kým je? Knozy. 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 Jo. Ano, dobře, výborně. Super. Lehni. Ke mně. Knozy. Knozy. Lehni. Knozy. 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 Fon. Super, moje paša. To je ono. Sedni. Super. Lehni. Výborně. Vstaň. Super. Sedni. Vstaň. Jo. Ano, dobře. A je on. Pust. Pust. Lehni. Super. Sedni.
Áno. Lení! Jo. Dobrý. Dobře, kdo jsi? Sedni. Grozep! Lidi! Karel. Kyně! Kyně. Seď! Kyně! Grozep! Kyně. Pojď. Ano, dobře.